Čau lidi, tady Vráťa z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa a jsme na pláži. Často dostávám dotaz, že tady se nedá koupat, že z různých důvodů, že ta pláž není na plavání, tak dneska si to povíme, že to tak prostě je. V Austrálii se koupat prostě nedá. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? No, tohle tě uvítá hned, jak přijdeš na pláž, tohle tě může sežrát, nelez tam, tady jsou takovéhle medúzy různý. Vidíš, to dotěhne, odradí od koupání. Tadyhle sice je domeček plavčíka, ale ten tam je jenom v určitou hodinu. Myslím od 9 do 5, pak jde domů. Tohle to je navijáky na síť, která teďko v této roční době tam není. To je kvůli těm medúzám, ale ani ta síť je stejně neochrání. Tadyhle vzadu je ta síť, ono to vypadá jako malý, ale je to poměrně velký, říkáš si 5-kilometrová pláž a na tom je 200-metrová síť, ale přeplav si. A ty jellyfish, jak jsem říkal, ty tady nejsou celoročně, mají sezónu v dešťových měsících, což je teďko to začíná někde v říjnu do května, ale v podstatě se objevují jenom pár dní, vždycky po dešti, jsou tam pár dní, kde neví, jak, kde, odkud se berou, myslí si lidi, že žijou ve sladké vodě a tam se chodí jenom množit, takže je to nevyspytatelný, ale když to tam je, tak ty ta síť neochrání, oni zavřou stejně pláže a po dvou dnech zase odevřou a můžu zpátky do vody. Tak já bych chtěl říct, že ne, rozhodně se tady koupat nedá v Austrálii, protože Austrálie nemá skoro žádný pláže, to za prvý. Za druhý, ta voda je tady slaná. To je taky pěkná nevýhoda. Za druhý, na těch plážích je písek. Ten se ti lepí všude, to nechceš. No a za třetí jsou tady žraloci, krokodýly a jellyfish. Takže na koupání v Austrálii zapomeň. Dneska je 2. září. Austrálii tak nějak konec zimy, začíná nám jaro pravděpodobně a ta voda, je to hrůza, má to jenom asi, abych řekl, 25 stupňů. Podívejte se, na ty pláži nikde není, tamhle dělají nějaký závody nebo něco trénujou. Podívám na druhou stranu, taky nic. Není se čemu divit, ta pláž prostě, ta voda je mokrá, slaná, písek, já nevím co všecko. Může tam, kdo ví, co tam žije v té vodě, všecko, co tam je, může tě to zabít. Kdo by sem les? No. Tak asi proto se tu nikdo nekoupe. Druhá věc je, že máme asi 20 000 pláží a jenom asi 26 milionů lidí a těch pár turistů to nevytrhne. Ty stejně nemají čas na to se jít koupat na pláž, lehnout si na pláž. Když už mají čas, tak ležej u bazénu, v resortu nebo jedou někam na výlet do moře se potápět a takový. Takže na tu pláž a spíš chodí lidi na procházky s kafem, ale koupat to ne. To je sebevražda. Já tedy zcela neaustralsky, nemám plavky, mám jenom spodní trenýrky, ale protože ta voda je celkem klidná, to je další věc, proč se tady lidi nekoupou. Protože tady jsou vlny. Ty moři jsou vlny, to je hrůza. Takže já tam vlezu jen tak, abyste věděli, že to je nebezpečné. Ty vole. Tak já jsem tam vlez. Ale určitě se to takhle brzo ráno nedoporučuje. To se krmějí ryby. Lepší jít později, ale teďko je, mě to lákalo, jak je to úplně hladoučký, jak zrcadlo. Nikdo tady není. Jak jsem to vyzkoušel, i když ty plavky nemám.
ty důvody, proč se nekoupat v Austrálii, je za prvé moře, velký vlny, jako vidíte za mnou, za druhý slaná voda, za třetí je ta voda studená, 25 stupňů u nás, za čtvrtý písek na ty pláži, lepí se to na tebe, plus ta sůl je na tobě, je to nepříjemný. A nehledě na to, že v ty vodě žijou různý nebezpečný zvířata, který tě můžou sežrat. Takže v podstatě vlíz do vody se rovná v podstatě sebevražda. Rozsudek smrti. Takže proto se tady lidi nekoupou. A ještě jeden důvod, proč se lidi nekoupou v moři, a ten je asi nejdůležitější, protože tady na pláži svítí slunce a slyšeli jste to, slunko je svině, proto se tam asi lidi nelezou. No, takže já mám takhle obalený nohy pískem, teď si vlezu do auta, budu to mít plný auta, budu to mít po baráku, no tak hrůza. Naštěstí jsou tady takovýhle sprchy, kde já si to zmáčknu. No, a ty nohy si trošku omeju. Zbavím se toho nepříjemného písku. No, a z vlastní zkušenosti vám můžu potvrdit, že písek mezi půlkama není nic speciálního, není nic moc, jako je to nepříjemný. A dneska, v tuhle chvíli teda další z nevýhoda, proč se nekoupat na pláži, je, že fouká vítr. Nejenom slunce, vítr, prostě nepřízeň počasí. Nejenom ty nebezpečný zvířata, i počasí na prd, takže není se co divit. Každý radši vleze do sprchy, do vany, anebo do bazénu, tam to je jistota. Tak, aby jsme si rozuměli, na co jsou pláže dobrý, to je tak přijít sem do restaurace, ubytovat se tady, anebo si tady udělat procházku, takový ten jogging, a nebo setkávání lidí, jinak pláž k ničemu není. Tak doufám, že už teď pochopíte, proč se lidi v Austrálii v moři nekoupou a že už ani vy do ty slané vody nikdy nevlezete. Jo, a abych nezapomněl, ještě jedna věc tu je, na co je pláž dobrá, a to na venčení psů. No řekněte sami. Není na čistý průzračný bazén, kde máš jistotu, že tě nic nekousne, nežáhne, nebo nesvalí tě vlna. Ono se to trošku podceňuje, ty vlny, ten příboj. Můžete to semlít a můžete to i trošku polámat. Takže tady je klídeček v tom bazénu. A ještě jedna věc. Kravál na ty pláži, ten příboj, to je furt. Tak se není pak čemu divit, že ty lidi dávají přednost bazénu. Ještě jedna věc. Jak jsem říkal, je 2. září a já už jsem se v tuhle sezonu koupal dvakrát. Tak myslím, že to oceníte a přidáte tam pár palců. A zase příště na viděnou.